Tak co? Připravená na premiéru? Jsem trošku nervózní. Co, jsi trošku nervózní? Když bude probíhat, měla být trošku nervózní. Co? Jsem to všechno napsala. Co jsi napsala? Povídej. Tady mám jakoby hvězdičky, srdíčka a tak. Jasně. Jo. O, ano, děkuji. A ne, ještě. Pane Jelínku? Dělej si ještě něco trošku na jídlo předtím. Jo, výborně, výborně. Dobré. Stačí takhle? Stačí, super. Prosím, když se trošku dítám takhle do vtru. Jo. Myslíš to rychle, dobře. Jo, děkuju. Super. Děkuju. Logie. Ano. Logie, no. Astro. Jasně. Logie. Astrologie, no. Astro. Logie. Jakože astrologie, jakože věda. No tak to je věda, ne? To je snad jasný. Logie. No tak to jako hvězdopravectví přece, že jo? Abych jakoby nezapomněla, jo děkuju, abych nezapomněla jakoby ten název. To nezapomněla, ne? Prosím tě, Borussia, ještě. Ah, děkuju, jo, to jsme nezapomněli, ne? Proč bys měla zapomenout ten název, prosím tě? Protože to je cizí slovo. Astrologie. Dobrý. Děkuji. Astro je jakoby hvězda. Ano. Jo. Astro je hvězda, to máš pravdu. A víte si ještě něco malinkýho, dáte si... No, to je dobré, tak asi dovolením tady si dám tady toto. Domi, co ty ještě? Dáš si něco malinkýho? Ne, jako tváři jsou v pohodě, kdyby si dala něco sladkého? Já mám mrtěnku, víš. Máš tam mrtěnku? Ne, nemáš, to je dobrý. Ne, jakože už jako nemůžu, víš. Jde takhle. Astrologie. Logie je astro. Logos. Aha, děkuju. Astro. Musíš pořádně vyslovovat. Pořádně musíš vyslovovat, jo? Jako kuře, kundalíny, jo, kundalíny. Musíš pořádně se naučit vyslovovat, pořádně musíš vyslovovat. Kundalína! Přesně tak. Já bych trošku ještě takhle. Tak. Musíme to s takovým jako efektem. To je pěkně, a teď tady budeme Falko určitě, že? Jak Falko. Kundalína. Kundalína. Tak. Kundalína. Perfektní. Jste do začátku. Astrologie. Logie, astro. Co to tam bylo? Logie. Logie, astro. A ještě. Logie, astro. Pojďme, 3. A děkujem. 2. 1. Ahoj! Vítejte u našeho nového dílu, u našeho nového pořadu, který se jmenuje UPLD. Neboli Ústav pro lidské duše. Ano, zde. Jak si můžete všimnout našeho pozadí, tak vás vítáme v naší vesmírné lodi. Ano. I když nevěříme na mimozemšťany, tak lítáme teďka momentálně v našem vlastně vytvořeném paralelním vesmíru. Přesně tak. To si řekl úplně krásně, protože toto je náš vesmír. Ano, toto je náš vesmír. Ano. Takže takové lehké varování na začátek, vše, co se tady dozvíte, je, jak to říct? No, je to takový jako náš vesmír. Ale podložený určitými fakty, které jsme si vyhledali. A protože my jsme rádi zvídaví a rádi nacházíme nové informace a rádi si i ověřujeme ty věci, tak jsme se tentokrát pustili do takového zajímavého tématu, které se jmenuje... Astrologie. Ano, protože... Astrologie. Protože samozřejmě během těch 3 let, co jsme tady měli spoustu lidí a spoustu témat, tak... I my se samozřejmě posouváme, i my rádi si zjišťujeme ty věci, jak jsou. A zjistili jsme, že tam jsou i některé drobné odchylky. Takové jiné nuance. A jen v jednom z našich úvodů jsme to jen tak jako lehce naťukli. A na sociálních sítích jsme to lehce naťukli. A přišlo nám opravdu mnoho zpráv, že chcete více vidět o tomto tématu, jak my vlastně chápeme astrologii. Ano. Takže jsme se rozhodli otevřít tento náš nový koncept právě tímto tématem. Ano. Na začátku vysvětlíme, co to vůbec je astrologie, nějaké jednoduché poznatky pro ty, kdo vůbec jako netuší, o co jde. A které teda jsme si jako vyhledali v různých zdrojích. Ano, protože samozřejmě zdroje jsou o to, aby člověk mohl čerpat. Hlavně, ano, že jo? Ano. A pak vám samozřejmě prozradíme i to, co si o ní myslíme my. A jestli je to teda ten podvod, nebo není. Ano, jestli je astrologie skutečně podvod, nebo není. Mají si představit, že i ten jeden církevní hodnostář z roku 350 před naším letopočtem prohlásil, Augustinu se jmenuje, a ten řekl, že astrologie, že to jsou šarlatáni. Ano. Tak jestli vás zajímá, jestli jsou astrologové opravdu šarlatáni. A je to podvod. Tak si počkejte do konce tohoto vysílání. Jo, to je dobré. Do konce tohoto povídání. To je dobré. Tak a nebudeme to prodlužovat, pojďme rovnou na to. Tak. Já bych možná na začátek řekla, co to je ta astrologie. Ano, pojďme se
pojďme se, máme nějaký graf nebo nemáme nějaký graf? Máme spoustu věcí. Dobře, tak fajn. Bude to tady běhat, nebudeme na to upozornit. Upozorňovat pro ty, kdo se přímo na nás koukají, tak to uvidí. Pro ty, co třeba jedou autem, nebo jsou ve vaně, nebo zrovna třeba venčí svoje, na záchodě. A nebo venčí svoje pejsky. Nebo jejich pejsci jsou na záchodě. Tak samozřejmě nemusíte se na to vyloženě koukat. Uslyšíte všechno, co bude i na těch různých jako grafech a tak dále. Ano. Takže astrologie. Astrologie. Astrologie, že když to slovo rozdělíme. My to máme tak trošku rozdělené. Dominika je taková vědma teďka v tuto chvíli. Já nejsem vědma, to já jsem to vyčetla. Dobře, pojďme na to. To za tím není jako vědma. Dobře. Jo, to je za tím, co fakt jako se píše. Takže dobře. Jako astro. Ano, astro. Jo, to je od řeckého slova astron. Ano. A znamená to hvězda. Ano. Takže ano. Už napovídá, že astrologie má co dočinění s nebem nad námi. Mm-hmm. Protože to je hvězda. Což pochopitelně víte, že... Ano. A logie... Je věda. Je mimo jiné od slova logos, což je rozum. Aha. A to logie se užívá v mnoha právě, jak už si řekl, jako oborech. No třeba virologie. Přesně tak. Mikrobiologie. Ano. A tak dále, tak dále. A je to teda, jako, jak už Marek řekl, nějaká jako věda, nějaký obor, něco takového. Takže astrologie je něco jako věda o hvězdách. Ano. Bychom mohli přeložit. Hvězdopravectví. A někdo tomu říká i hvězdopravectví. Mm. Ale když jako vyčteme přesně z těch pojmů, tak je to spíš jako věda o hvězdách. Ano. Někdo si může spíš pojem astronomie a astrologie. Ano. Ale když se podíváme do historie, do které ty se teda ještě jako dostaneš, protože to je tvoje doména, Marek má rád moc historii. Mám milou historii. Tak já nebudu předbíhat, nechám to tobě. Ale astrologie je jako taková, tak ona může třeba tobě vyčíst osud. Pánečku. Jo, co tě jakoby čeká v tom životě. A nebo ti může říct, jaký máš charakter. A nebo jaké jsou tvoje přednosti, co bys třeba měl v životě dělat. A nebo co tě v tom životě třeba čeká za nemoci a takovéhle věci. Ano. A vyčte to podle toho, kdy ty ses narodil. A v tom momentě, kdy ty ses narodil, kdy jsi vyšel z té maminky ven, ano. Tak záleží na to, kdy ty ses vlastně udělal ten první nádech, tak co v tu chvíli, když se Marek Jelínek nadechnul, ano. Tak co bylo na obloze. Tak, a když mluvíme o tom, co bylo na obloze, tak v jaké poloze bylo slunce, jo? Ano. V jaké poloze byl měsíc, ano. Neboli luna, ano. A v jaké poloze byly další planety. Ano. Merkur, Venuše, Země, Mars, Pluto, tak dále. Jo? No vlastně Pluto tam jakoby, ale s tím počítá. S tím počítá. Astrologie ještě s Plutem počítá, i když jako... už se to neučíme ve školách. Tak. Jo? Takže na základě toho, v jakém postavení, kde co bylo, v jakém tom znamení, ano. Nebo souhvězdí, to si ještě taky řekneme, protože každý asi zná třeba ryby, vodnář, beran, blablabla. To jsou tady tyhle ty znamení. A my většinou známe jenom to sluneční znamení. Ano. To slunce. Slunce. To je takový to, ty jsi ryba. A nebo ty jsi beran. Jo. A nebo ty jsi pana. Přesně tak. Ale na tom nebi nebylo jenom to slunce. Ano. Tam byl i měsíc a ostatní hvězdy. A ti astrologové vlastně ze všeho tady tohle z toho souhrnu dokážou vyčíst ten tvůj osud. Nebo nějaké ty vlohy. Nebo tvoje přednosti, charakter. A tak dále. No ale než se dostaneme podrobněji k tomu... Jak to všechno vlastně je, tak se pojďme podívat na tu historii. Ano. Ta historická část začíná někdy 2000 před naším letopočtem někdy v Mezopotámii. Ano. Tak. A v Mezopotámii, ale předpokládám, že nejen v Mezopotámii, ale i na dalších kontinentech, ale to Jižní Amerika, Střední Amerika, Severní Amerika, Afrika, Austrálie, tak oni tak seděli a pozorovali ty hvězdy. Říkali si, tyjo, to pěkně svítí. A pěkně to jako, a teďka věděli, že ten měsíc je zrovna v tomto souhvězdí, nebo že tam, a věděli, že to něco znamená. Tak jednoho dne se řekli, tak my pospojíme ty všechny ty body, nebo různě jako pospojíme ty body a dáme tomu nějaký řád. Tak se prostě jali toho a vytvořili 12 znamení, která vychází ze souhvězdí. No nejenom 12. No, nejenom 12, pravda. Ono jich je 88. Znamení celkově? Teď je jako přiznaných na tom nebi je teďka 88. Protože každá kultura si dělala... Jako měla, to je pravda. Každá kultura si to pospojovala jinak. Každá kultura si to pospojovala jinak. Oni, když se to takhle hezky pospojovali, tak potom...
na další vlastně roky potom věděli, že když bude Luna procházet tudy a tudy a tudy a tudy, nebo Slunce, takže to je období toho. A že to je období onoho. Uh-huh. A na základě toho oni dokázali potom předpovídat různé jako věci. Ano. Ale tam jde ještě jednu zásadní a důležitou věc. A to je to, že oni tomu dali samozřejmě tu charakteristiku a ten význam. A jak to pospojovali, tak se dá říci už v té době, že jde pouze o symbolismus. Uh-huh. No, určitý koncept. Ano. Jo, je to určitý koncept, určitý konstrukt, něco. Protože oni to museli si nějak pospojovat, že? Přesně tak. Uh-huh. A to, jak si to pospojovali, to je právě to, co my v tuhle chvíli nevíme. A nikdo to neví. Uh-huh. Na základě čeho oni to pospojovali? Na základě čeho oni řekli, že tohle teďka bude Urza Major? No, prý to bylo hodně podle těch bohů, kterým věřili. Že i doteďka jako hodně těch názvů je z období řecko-římského. Řecko-římského, uh-huh. Ano. A jsme tam, kde jsme skončili. Tak, no, takže oni si to prostě různě pospojovali, dali tomu nějakou charakteristiku, dali tomu a bavíme se o symbolismu a proto někteří církevní hodnostáři a tak dále, považují astrologii jako šarlatánství, něco se nesedí. Ale představ si, že astrolog a astronom byla jedna a tatáž osoba. Oni nerozlišovali astrologii a astronomy. To se teprve událo nikdy po roce 1666. Měli jsme tady Johanna Keplera, Tycho de Brahe, Galileo Galilei, Giordano Bruno. Spousta tady těch lidí vlastně byli astrologové. Mm-hmm. Ale zároveň i astronomové. Ano. Ale až teprve od toho 1666, 1666, 1 a 3 šestky, což je velmi zajímavé, se to rozdělilo. Aha. A vlastně vznikla astronomie. Mm-hmm. Jo, že se to oddělilo, že astrologie se oddělila vlastně od astronomie, astronomie se oddělila od astrologie. Protože zkrátka vznikly dva nějaký obory, které si navzájem potom proti sobě jako protiřečili. Ano, v dnešní době se moc nemají rádi. Mm. A je pravda, že i Kepler říkal v té době, že vlastně ta astrologie a astronomie bez sebe nemůže úplně tak jako žít. Mm-hmm. Protože astronomie je právě něco, co jako zkoumá ty fakta, které jsou jako na nebesích. Ano. A ta astrologie se k ní přidala a vlastně mohla finančně živit tu astronomii. Ano. Protože díky tomu, že předpovídala ty velké události, ano, co přijdou, tak byli prostě ty lidé dobře honorováni. Přesně tak. Těma králema, panovníkama, nebo panovníkama, císařama a tak dále, prostě dostávali nějaké peníze. Dneska tomu můžeme říkat granty. Taky granty. A oni se mohli potom dál vzdělávat vlastně v té astronomii, popřípadě koupit si lepší okuláry, popřípadě koupit si nějaký větší tubus na pozorování prostě hvězdné nebeské klenby a tak dále. Stejně jako hovory ze země. Takže ano, stejně jako hovory ze země. Takže 1666. 1666, tam je ten to problém, kdy najednou ta astrologie se, kdy najednou vznikly prostě z jednoho oboru, vznikly dva obory a zašlo se to prostě. Ano. A proč to říkám, je důležité to, že tím pádem, že to byl vlastně jeden člověk, ten astronom a astrolog, tak opravdu to byli lidé, kteří uměli číst tu hvězdnou oblohu. Ano. Říká se tomu takzvané hvězdné mapy. Přesně tak. Mm-hmm. Ale musím dodat jednu důležitou věc a to je to, že dříve ta astrologie jako taková, vlastně dříve jako astrologie ty hvězdy, tak oni brali to, že ty hvězdy opravdu na nás působí. Ano. Že to sem vysílá nějaký ty paprsky, všechno to se sem jako jede, jo, a dějou se tady ty věci. Uh-huh. Takže oni dříve opravdu věřili. Taková neviditelná polární záře. Přesně tak, takže oni opravdu tomu věřili. My samozřejmě dneska už tomu nevěříme. Jo, no, málo. A pak je taková důležitá věc ještě, a to je to, že to dříve se dělo s tou. Ano, ale k tomu se dostaneme. Uh-huh. Dřív, než se k tomu dostaneme, tak bychom měli vysvětlit, jak se to vlastně, jako když je tam nějakých 88 různých jako souhvězdí nebo znamení, ano, které dřív pojmenovali, tak jak je to možné, že dneska máme jako jenom 12? To je taky zajímavý, ano. No. Protože oni to souvisí s tou ekliptikou. Tak, protože oni se, aby jsme si vysvětlili, co to je ekliptika. Ekliptika znamená. Počkej, že ještě než to řekneš, tak všechno, co teďka budeme jako vysvětlovat, tak je z pozice člověka na Zemi. Ano. Jo, nebudeme to nějak složitě vysvětlovat z pozice jako vesmíru a rotujících se koulí a takovýchhle věcí, ale z toho, jak to mohl dříve pojímat ten astronom, lomeno astrolog, který stál nohama na Zemi a koukal se na to hvězdné nebe. Přesně tak. Protože musíme tady říct další důležitý point, a to je to, že ta astrologie nevycházela z kulaté Země, ano, ale z roviny. Ano. Což je velmi důležitý, že samotná astrologie má základy v
členité rovině. Je to tak? Ne v kouli, ale v členité rovině. A když se pak podíváte dokonce i na nebeskou klenbu, tak ta nebeská klenba je do kuličky. Mm-hmm. Jo, že to je rotující vlastně jako nebeská klenba rotující koule. A ta koule. Je posetá těma, ale ta je posetá těma hvězdama. Ale všechno je to, ale pozorovatel je na rovině. Tak, to jsem chtěl jenom říct, že astrologie vlastně vychází. O tom zase někdy příště. O tom zase někdy příště, tak. jo, tak pojďme k té ekliptice. Nebeská ekliptika znamená, že sluníčko vychází na východě a zapadá na západě. A ono v průběhu toho roku prochází jednotlivými souhvězdími. A dělá takový kruh. A za ten rok projde v tuto chvíli 13 souhvězdími. To znamená Beranem. Co je pak dál? Beran, bík, blíženci, rak, lev, pana, váhy, štír, hádonož, střelec a střelec. A kozoroch. Kozoroch a vodnář. A pak jsou ryby. Ano. Ano? Na ty bych málem zapomněl. Takže takhle to teďka ve skutečnosti prochází těma 13 souhvězdíma. No a stejně tak prochází i ostatní. Ano. Planety a měsíc. Což je velmi zajímavé, že vlastně všechny ty planety, to jsme zjistili při našem pozorování, že všechny ty planety prochází stejnými souhvězdími. Mm-hmm. No. To je důležité vědět. No. Leda čemu se to nahrává. Ano, ale o tom si promluvíme později a příště možná. Tady jenom na začátek je důležité říct, že ne každý ví, když se řekne třeba astrologie nebo horoskopy, tak si třeba myslí, že je jenom beran. Ano. Ale to tak není, to každý astrolog moc dobře ví, ano. Že máme i mnoho dalších právě těch planet, ano. A toho měsíce, takže to znamená, že můžete být beran, rak, do toho třeba dvakrát střelec, kozoroch, váha, pana, třeba takhle. No, záleží na postavení vlastně ano, těch přesně. planet v tom daném souvězdí. Je to tak. Ale my furt mluvíme o souvězdí, přitom astrologie jako taková je o znamení. Přesně tak. A to je ten důvod toho, proč toto video vlastně točíme. Astrologie se rozhodla, že jak jsme se zbavili o tom, že vlastně jak vzniklo to znamení, uh-huh. že oni pospojovali ty... To jsme vlastně ještě neřekli. Jo, to si říkal. Říkal si, že dřív pospojovali ty hvězdičky, ano. A vzniklo z toho souvězdí lomeno znamení, protože no. dřív ten astrolog a astronom byl to samé, takže ano. On to nerozlišoval. Ale dnes astrologie, jak se to oddělilo, ta astrologie a astronomie, tak astronomie má jakože souhvězdí a astrologie má jakoby znamení. No, jde totiž o jednu věc a to je to, že oni rozsekali ano. po 30 stupních, jo, protože říct. Každý to souhvězdí je nějak velké a nějak malé. Ano. A aby to sedělo do jejich konceptu, tak vlastně oni do konceptu toho, že máme 12 měsíců. Tak, což vlastně jako taky nemáme, ale k tomu se dostaneme příště, tak vytvořili 12 znamení z těch souhvězdí, kterými prochází to slunce. Ano, po 30 stupních. Po 30 stupních. Na té obloze, když si vezmete ten kruh. Takže oni prostě pouze jenom udělali to, že vzali to, že třeba dám příklad, vzali ryby, a ty ryby jsou nějak jako velké. Jo, můžou být třeba velké. Na té obloze, jakože fakt jako rozlohou. Na té obloze třeba jsou velké třeba 60 stupňů. Uh-huh. A oni z toho udělali 30 stupňů. Ano. Jo? A vzali raka. Ne pana profesora Raka, ale normální souvězdí Rak. Vzali Honzu, dali ho na nebe jo, a ufikli ho. Přesně tak. A udělali 30 stupňovýho Raka. Jo? Ustřihli mu nohy. Ustřihli mu třeba nohy. Takže vlastně takhle pak vytvořili... To říkáme například, my nevíme kruh, přesně teďka. Vytvořili stupně. Vlastně kruh po 30 stupních, aby to sedělo a 12 znamení. Ano. Není tam ani ten hadonož. Jo? Takže takhle to prostě jako udělali. A to, podle tohohle vlastně toho celého se to jako řídí. Takže pouze oni opravdu vytvořili po 30 stupních kruh, do kterého narvali 12 znamení celé. Ano. A vychází, ale prapůvodně vlastně se vycházelo vždycky z toho souvězdí, protože kdyby nebylo to souvězdí a kdyby ho nikdo nepospojoval, no tak nemáme dneska znamení. Uh-huh. Ty, co jsi teďka popsal, ano. Tak to je takzvaný systém horoskopu tropického. Uh-huh. Ano. Jo, a ten je tady u nás v Česku nejrozšířenější ano. A celkově na tom západu hodně jede tady ten tropický. Ano. No. A co je teda na něm tak jako... Zvláštního?
Zvláštního, no. No zvláštního na tom je to... Nebo respektive my jsme teďka řekli věci, které jsou tak nějak obecně známé. Ano. Jo. Už víme, že nejseš jenom ryba a že já nejsem jenom váha. Ano. Že to tak jako mluvíme v tom tropickém slangu. Ano. Ale že jsme zároveň i jako jiná znamení. Přesně tak. A že ten astrolog mi podle těch mých znamení může jako říct nějaký ten osud. Ano. No. A my jsme díky našemu zkoumání ano. narazili... Na takovou botičku. Ano, tak na takovou minatorní drobnou odchylku. Tak jako vidle, protože nám se ta astrologie líbila. My jsme tady měli, že jo, Antonína? Baudyše, Leonu Hrnkovou, dva prostě astrology, kteří se tím zabývají spoustu let a máme je moc rádi. Ano. Ale prostě ta realita... Je někde jinde. ...nám do toho hodila vidle. Ano. Protože jsme zjistili, že když se koukáme vlastně na... Třeba vemu dalekohled teleskop a budu se dívat na Mars. A když ho hledám, tak použiju noční aplikaci, třeba SkyMap, která se dá stáhnout dokoliv do Androidu nebo jestli má někdo Apple. Tak, a nebo Stellarium. Nebo Stellarium. A vlastně podle toho potom vy si tam najdete ten Mars na té aplikaci a zároveň tam zjistíte i v jakém souhvězdí jako je. Takže my jsme se našli Mars. A pak se podíváte do toho teleskopu a ověříte, si to. A my jsme se podívali a zjistili jsme, že Mars leží, jsem se koukal a říkám, to za hvězdí, tam je jako hvězd, no a on to byl zrovna Bík. Že Mars leží v souhvězdí Bíku. Pak nakliknete na nějaký server, který se zabývá astrologií a zjistíte, že Mars není v Bíku, ale má být v Blížencích. Voilà, kde je problém? Jak to, že je ve znamení Blíženců a není Víku? Ano. A vznikl najednou problém. A ten problém tkví v tom, že ve skutečnosti ty reálie jsou někde jinde, než na papíře. Nebo na papíře je to jinak, než je to ve skutečnosti na té obloze. Ano. Protože my jsme se ve chvíli, kdy jsme se podívali na to nebe, a zjistili jsme, že to je jinak, tak jsme se potom podívali třeba na to Najdi se, nebo kdekoliv jako jinde na internetu. Ano. A zjistili jsme, můžeme to říct třeba ne na Marsu, ale na úplňku. Spoustu lidí může sledovat, v čem je zrovna úplněk, v čem je měsíc. To je taky zajímavé. No a to se lišilo. Ano. Oni třeba říkali, že je ve váze, ale my jsme věděli, že úplněk je v paně, reálně, na té obloze. No a to nám zasadilo brouka do hlavy. Ano. A začali jsme víc zkoumat. Ale než se dostaneme k tomu, jak jsme začali víc zkoumat, tak možná ještě by bylo fajn to vysvětlit ještě více podrobnosti, podrobněji tím, že bychom vám ukázali právě teď v reálném čase, ve kterém jsme. Ano. A dneska je čtvrtek. Dneska čtvrtek, ano. Nevím, jaký je datum, ale mohli bychom ukázat na tom stelláriu, dáme to tady na obrazovku, ano. Abyste si to uměli představit, jak to je. Dneska je čtvrtek 29. června. Takže dnes je 29. června 2023. A právě teď je 19.30 a my se podíváme, v čem leží slunce. A slunce máme v Blížencích. Ano. A to slunce v Blížencích je tam ukotveno docela jako pěkně, hezky, jako že už je jako na výstupu, ale furt tam ještě jako je. Můžeme vidět, že i hnedka vedle Merkur ano. je ve slunci. Ano, nebo je v Blížencích. Teda, je ve slunci a zároveň v Blížencích, ano, pardon. Tady si o tom můžeme přečíst. A pojďme se podívat, informace. Kde pak se nachází třeba Jupiter. Ano, podíváme se, kde je Jupiter. Že tě zrovna se takhle, že tě zaujal Jupiter zrovna. Mm. Jupiter je pod náma a vypadá to, že je v Beranu. Podívejme se na to. Ano, a je v Beranu. Je to tak. Je to tak. Už z něho zdrhá, ale je tam. A podívej se, kde je Venuše. Venuše bude každou chvilku vycházet. Venuše. Venuše je v Marsu. Mm-hmm. Není v Marsu. Jo, Venuše taky z něho zdrhá. Velvu. Teda velvu. Ježíš, proč já tam mám furt ten Mars? Nevím proč, ale... Jsi z Marsu? No asi jo, ale přece bys měla být Venuše. Z Marsu. Ano, přece bys měla být Venuše. Ano, omlouvám se, velvu. Takže Venuše je velvu. A Mars? Mars je taky velvu, koukám. Ne, Mars byl předtím. Ne, Mars, to byl Merkur. Mars je velvu. Ano, ano, taky velvu. A teďka se podívej třeba na to, kde leží Uran. Uran. Oni jsou už dole, no. Oni už to vypadá, zapadají. Že ani v ničem není. Je v Beranu. Možná v Beranu ještě. Je, tak, je to tak, je v Beranu. A koukneme se ještě na Pluta. Pluto. Planeta, neplaneta, že jsou všichni dole. Oni jsou všichni dole dneska, no. Hele, Kozoroh nebo Střelec, co myslíš? Tohle to bude retrográdní, takže mezi Kozorohem a Střelcem. Ukaž. Musí to být jedno. No, Kozoroh. Je to ano, tak. Je to tak. Ty jsi vědma, ne já. Já nejsem vědma. Tak, ale podívej se na měsíc. Ano, podíváme se. Počká, tam dávám lunu, to tam asi ty astronomové nemají. To tam nemají určitě, ne? Lunu. Měsíc.
dáme si měsíček. Ano, a je tak a ten krásně ve váhách. Krásná práce. Paráda. Hmm. Takže jsme najeli na server Najdi se, astrologie.najdise.cz, ten je docela i astrologi schvalovaný. Ano. A podíváme se, jak je to tady. Ano. Podle toho tropického zvěrokruhu. Mm-hmm. Tak, můžeme se podívat, že slunce je v raku. Mm. A my jsme našli slunce v čem? Blížencích. Ano, je to tak. Měsíc ve štíru. Mm-hmm. Zatímco my jsme ho viděli ve váhách. Ano. Tak Merkur máme v raku. Mm-hmm. Zatímco na obloze je? V blížencích. Venuši máme ve lvu. Ano, a přitom ona je... Je to taky ve lvu. Tak tady to sedí. Ano, ano, tady už to sedí. Mars máme ve lvu. Mars máme ve lvu, počkej. A Mars myslím, že byl taky ve lvu. No, tady tyhle ty hodnoty můžou sedět. Ano, proto, Mars je že, taky ve lvu, ano. Protože některé z těch planet, třeba měsíc ten se jako střídá pořád, ano. Ale některé planety, třeba, myslím, že to je Pluto, jde do jiného souhvězdí za 30 let. Hm? 20 ano. až 30 let. Souhvězdí neboli znamení. Ano, tak. Takže to tam jako může sedět. Mm-hmm. Takže tady k tomu my jsme došli, mm-hmm. že na obloze se děje trošku něco jiného, ano. než co říká ten tropický zvěrokruh. Ano. Zvěrokruh, nebo horoskop. Horoskop. Ano. A proč to tak je? Proč to tak je? Mm. No, protože se, oni to svalují na to, že se posunul, nebo ne posunul. Oni vlastně říkají, že se posunul ten jarní bod. Mm-hmm. Že došlo k... Procesy zemské osy, ano. A vlastně tím pádem se to trošku vychýlilo a proto to vlastně nesedí. Proto vlastně přibyl ten hadonož a celý se to šouplo. Ano. Ano. Ale ten tropický horoskop se vlastně ale neposunul. Ne, ten furt zůstal stejný. Ano. Protože oni nepočítají se změnou tady tohodle, toho ano. změnou jarního bodu. A tak tímto úkonem mm-hmm. se rozdělila... Navždy? Nebo snad ne navždy? Astrologie. A astronomie. Ano. Ano. Protože na nebi vidíme něco jiného, než co vidíme na tabulkách. Ano. Zkrátka to nesedí. Je ano, to jenom z jednoho důležitého důvodu, protože astrologie vlastně nepočítá se změnou jarního bodu. Je to tak. Hm. A ještě navíc vlastně rozdělili po 12, po 30 stupních 12 znamení. Nemůže to sedět. Omlouváme se, jestli slyšíte nějaké ruchy, je léto a máme tady nad sebou prostě divoké sousedy. Hmm. Snad to tam slyšet nebude. Doufám, že ne. My jsme na základě toho, že jsme se tady tohle to dozvěděli, ano. že jsme na to vlastně tak jako nenáhodně přišli, ano. tak jsme začali zkoumat dál a zjistili jsme, že existuje něco jako siderický horoskop. Ano. A ten siderický horoskop právě vychází z těch reálií, ano. které jsou na nebi. A letíle tam. A zrovna letíle tam. No, což je jako velmi zajímavé, ale dokonce byl jeho zastáncem i pan Steiner. Ano. Který vymyslel Waldorfskou školu ano. a další věci. Filozof, že jo, ezoterik to byl. Taky. A mimochodem on tlačil na, v té době na tehdejší astrologii, aby se to změnilo. To znamená, ano. on chtěl ten, dojít k nějakému konsenzusu, aby prostě... Jako se to trošku pozměnilo, že jo? Ano, je to tak. No. Aby se to prostě jenom připočítalo. No, a dokonce v Německu vznikla i škola ano. siderismu, mm-hmm. která se tady tím zabývala. Mm-hmm. Ale nenašli jsme, jestli existují dál. Ano. A ani jsme teda bohužel nezjistili nikoho v Česku, ano. kdo by se tím zabýval. A my jsme zkoušeli skontaktovat určité astrologii nebo astrologa, jestli by byla možnost to třeba přepočítat. A bohužel jsme se nesetkali úplně s pozitivní zpětnou vazbou. Ano. Nicméně, a je to z toho jiného důvodu, protože, a to se málo ví, že astrologové se leckdy nekoukají vůbec do teleskopu. No dneska už to tak je, dříve, jak jsme říkali, že jo? Tak, tak se to koukali bylo, do toho teleskopu. Tak prostě ten, kdo byl astrolog, byl i astronom a četl z hvězd. Ano. My jsme tady měli sami několikero astrologů a vlastně poprvé v životě, a což bylo pro nás i hezký, že viděli poprvé teleskopem hvězdy i planety. Mm-hmm. A byli jsme sami vlastně udívení, že to neznají. Oni pouze pracují vlastně s počítačovým programem, takovým, který má svůj algoritmus. Takým diagramem. Takovým diagramem a vlastně podle toho oni se řídí. Takže oni se neřídí podle toho, co se ve skutečnosti děje na nebi, jako to bývalo tenkrát jsi, ale podle toho, co se děje v počítači. A to je celé. Ano. Zjistili jsme, že prostě tam už je převaha takové té logie. Ano. Stejně jako jsme na to narazili u virologie a u i třeba té kolikrát i nějaké chronické třeba medicíny ano. a tak dále.
dále, ano. Školství a tak, tak se víc spoleháme na to, kdo co někdy jako vymyslel a napsal, a ne na ty reálie, které jsou kolem nás. Nás, tak. Je to tak. No ale jsme rádi, že jsme narazili na ten siderický horoskop. Já jsem se dokonce dočetla, že je to jeden z nejstarších právě těch horoskopů, protože dřív, jak už jsme tady stokrát zmínili, to bylo jedno a to samé, takže prostě nikoho nenapadlo dát to do nějaké jako tabulky nebo tak, ale lidé uměli číst těch hvězdných map. Ano, takže prosím vás, pakliže někdo říká, že jsme ve věku vodnáře, že tam jdeme, tak to vlastně není pravda. Nebo aspoň podle toho, co my pozorujeme naším teleskopem a podle toho, co zkoumáme, tak můžeme říct sami za sebe, náš názor, že... Jdeme do Kozoroha. Jdeme do Kozoroha, vážení přátelé. Nebo minimálně Pluto jde do Kozoroha. Ano. Na obloze. Na obloze. Samozřejmě, jakoby my si můžeme myslet, co chceme. Ano. My to nechceme nikomu vyvracet. Mm-hmm. Ale prostě ty hvězdy mluví za sebe. Ano. Protože tím, jak je to vlastně to logie, tak my, tak vlastně já mám takový jako pocit, že všechno je jenom od toho, aby nás to zbavovalo okleštit naše mysl, naše, nebo ne mysl, ale naše smysly. A my, když něco vidíme na té obloze, tak to tak, wow, nádherný hvězdy, jak to působí to na tebe. Mm-hmm. A teďka ten měsíc, jak tam v tom jako je, tak to v tu chvíli na tebe působí. Ano. Je to teď, je to prostě ty hvězdy, s tím měsícem a s planetama na tebe nějaký, je to nádherný, jo? Mm-hmm. A tohleto, ta astrologie v tuhle tu chvíli jede podle nějakého diagramu a nesoustředí se úplně na to, co teďka v tuhle chvíli se odehrává na tom nebi. Takže to nezakládá se na skutečných reálích. To znamená, že ona říká, že někde tam je třeba měsíc v paně. Mm-hmm. On je ve skutečnosti třeba ve váhách, ale on je jako v paně, ale my ho vidíme, že je v souhvězdí váhy. Mm-hmm. A paradoxně astrologové říkají, že souhvězdí nejsou přece znamení. A to tom, se vracíme k tomu, co a to se vracíme na samém začátku a to je jeden z největších argumentů, který oni říkají, že co říkají astrologové, že souhvězdí není znamení. Znamení prostě je znamení. Souhvězdí není jako... Ale my, když se díváme reálně na hvězdy, tak to nějakým způsobem na tebe působí. Ano. Jo? A my neřešíme to, jestli to je znamení, nebo to je, co to je. Prostě to teďka v tuhle chvíli na tebe působí. Je to stejně jako sluníčko. My neříkáme, že sluníčko, ano, sluníčko teďka v tuhle chvíli má být v raku podle astrologie, ale my ho vidíme v blížencích. Ale to sluníčko na tebe nějakým způsobem působí v daném souhvězdí, ve kterým teďka v tuhle chvíli se nachází. Ano. Reálně to na tebe jde. My neříkáme, že ty sluneční poprsky sem k nám jdou a třeba působí v raku. Ale víme, že ty sluneční poprsky sem jdou a jsou v tuhle chvíli souhvězdí blíženců. Jo? Aby jsme si rozuměli. A navíc pak je tady další argument a to je to, a ten je zase náš, že to souhvězdí nebo znamení vychází ze souhvězdí. A pak, když bychom měli jít ještě víc do detailů, tak souhvězdí někdo musel pospojovat, dát tomu charakteristiku, tudíž se bavíme o symbolismu. Takže když někdo řekne, že fyzicky, jakože jsme měli několikero povídání s astrologama a ptali jsme se jich. A když vám někdo řekne, že fyzicky ta planeta se nachází v tom znamení a vy víte, že tam reálně není, tak je to pouze jenom jejich, nějaká jejich terminologie, která se nezakládá na skutečným jako na skutečným pohledu. Nebi. Na skutečném nebi. Ano. Pouze se odehrává na diagramu a v nějaký jako metaforičnosti nebo v nějaký to slovo asi symbolismus nebo jo, koncept. Ten koncept, ten symbolismus, takže tam to je. A dostáváme se k jádru toho pudla, to je to, že v podstatě někdo věří tomu, že to tam je v tom znamení, tedy je to třeba v blížencích ten měsíc a prostě něco to na něj jako, nějak to na něj působí, no tak když tomu věří, tak to je jasný, že si to potom do toho svého života jako reflektuje, že jo? Ano. Jo? Jako já jsem beran, nebo já jsem ryba, tak já se tak budu chovat přece podle toho, že? Rozumíme si. A nebo já jsem prostě štír. Ano, já jsem váha, tak jsem logicky nerozhodná. Ano, musí být nerozhodná, ano. Ty jsi ryba, tak jsi logicky velmi emoční člověk. Ano, ale tak to není. Ano. Je to tak. A ještě možná, abychom to ještě víc dovysvětlili,
tak já se tady zpětně zase otevřu tu aplikaci Stellarium. Samozřejmě pokud doma máte dalekohled nebo nějaké přibližovadlo, jak se dostat blíž ke hvězdám nebo k planetám a tak dále, tak se to můžete ověřit. Ano. Protože další nějaký argument může být, a jak můžete vědět, že tahle aplikace prostě nám nelže? No nelže, protože si to, my to máme ověřené s tím nebem. Ano. A není to astrologická aplikace, ale astronomická. A ten siderický horoskop právě vychází z té astronomie. Ano. Ten je ještě z těch dob, kdy byly pospolu. To znamená, že i ty souhvězdí, jak tady řekl Marek, jsou různě velké. Ano. A proto může být jedno znamení třeba 2 měsíce. Ano. A ne jenom měsíc. Přesně tak. To bylo uměle rozděleno. Ano. Tak, pojďme si tady, já zapnu nahrávání obrazovky. A pojďme si tady najít přímo datum, protože vy se můžete podívat do historie na datum vašeho narození a podívat se na své reálné, no řekněme podívat se prostě na nebe. Když jste se zrovna narodili. Tak co na tom nebi zrovna bylo? Přesně tak. Tak, tak co tam dáme? Dáme 4.3. 4.3. A je tam třeba 1983. 1983. 3 a hodinu. Třeba 4.00. Ne, dáme tak. Třeba 22. 22, jo. 50. Dobře, tak to je hezký čas. 50, fajně. A 31, ježiš, oni nám tady utíkají ty vteřiny, to nevadí. Takže takhle to tam máme nastavený, 4. března 1983, 22.50. Tak. Tak. A podíváme se, kde co bylo. Podíváme se na sluneční znamení. I když paradoxně teda, když se narodíte v noci, tak slunce není samozřejmě vidět. A slunce je vodnáři. A přitom by podle tropického horoskopu to mělo být v rybách. Ano. Takže to máme slunce, pak se podíváme na měsíc. A měsíc vychází. Měsíc je ve vahách. No a takhle bychom si mohli zkontrolovat Saturn. Samozřejmě všechny možné planety. Mhm. A porovnat si, jak nám to moc sedí a nesedí a co to třeba znamená. Ano. No. Nevýhodou tady tohle z toho je, že když přijdete k astrologovi ano. a chcete tady ten výklad podle hvězd, tak jak už jsme tady nasínili a zmínili, tak on vám ho dát nemůže, protože jede podle nějakých těch algoritmů, ano. které už někdo předem specifikoval. Tak, jo. Je to diagram. Takže je opravdu málo astrologů, možná i jeden nebo dva v České republice, umí číst přímo z těch hvězd a uměli by nám tudíž teoreticky, pokud by teda o to vůbec měli zájem, ano. nám to jako přepočítat a říct nám, jak to ve skutečnosti je. Protože ta astrologie samozřejmě je taky svým způsobem věda. Ano. A není to úplně jednoduché. To počítat. Ty stupně, ty ano, domy, ty ano, ascendenty, konjunkce, teď to musíte tak, jako dá, znát, jo, nasítit se na toho člověka a tak. Takže to není vůbec o tom, že bychom to tady chtěli nějakým způsobem zesměšňovat, ale spíš o tom zamyšlení a možná i takovou malou výzvu pro ty astrologie, jako pojďme to zkoumat více do hloubky a možná se i vraťme k tomu, že bychom mohli číst to naše skutečné nebe, které máme nad sebou. Ano. A nebo... Ano. A nebo se třeba na takovou astrologii může se na to člověk alespoň povznést, protože já znám mnoho lidí, a i jsem jedna taková jako byla. Ano. A to jsem měla tak, že mě to hodně bavilo. Jako ty, astrologie ty horoskopy. Tě hodně bavila? Hodně mě to bavilo. A já jsem potom přišla třeba k člověku ano. a říkala jsem mu, jo, tak ty jsi úplně typická ryba. No jasně. A ty jsi takovej a takovej. A hodně jsem podle toho škatulkovala lidi. No. To většinou, to je stejné, jako když já jsem šel platit jedno ubytování a paní na mě, kouká se na občanku, vy jste taky ryba jako já. Ano. Já jsem říkal, ne, no, asi úplně ne, ale, ale jako budíš. Jo? Ano, ano. Takže, a o tom to právě je, že já mám takový pocit, že vlastně do té astrologie se potom v roce 1666 se vnesl jakýsi záměrný chaos, jo, který vlastně najednou přivedl, který najednou vlastně jako rozděluje ty lidi. Že se to jako postupně jako škatulkuje, ty si to a to a to a to a to a tam to a tam to a tam to a tam by to vlastně nemělo vůbec jako být. Jako když půjdeme do důsledku těch věcí, tak opravdu nás někdo může rozdělit do nějakých jako druhů? Ano, nejde to, ano, samozřejmě, samozřejmě. A potom na druhou stranu si třeba říct,
chci se já sama rozdělovat do toho, že mi někdo cizí řekne, co mě čeká. Jestli náhodou to není takový jakýsi nějaký záměrný koncept. Není to třeba jakoby lepší mít tu paletu široce otevřenou a vybrat si, co chci být, kým chci být a co chci dělat. Ano. Takže to je, jak to je taková výzva, že? Ano. Že možná je lepší to i třeba jako neřešit. Ano. Nebo když to někoho baví, tak samozřejmě ať v tom je, ale brát to s nadhledem. Mm-hmm. A neproklínat se navzájem. A neproklínat se a hlavně astrologie, ano, teďka jsi to řekla dobře, vlastně to slovo, neproklínat se. Ano. Protože víš, já o někom řeknu, takových lidí no právě, strašně já můžu někoho proklít vlastně. Já mám strašný jméno. Takže astrologie je taková magie vlastně. No, je to taková magie. Ve špatných rukou může být. Ve špatných rukou to může být magie, vážení přátelé. Je to stejný jako ve špatných rukou je ayahuasca, ano. Ve špatných rukou je medicína, ano. A tak dále. Všechno se dá zneužít. Tak jo. Ale my jsme neodpověděli na tu základní otázku. Na základní otázku jsme neodpověděli. Je astrologie podvod? A to necháme spíš jako na lidech. Necháme to na lidech. Ať si sami zkoumají, každý pro sebe odpoví. Až si každý sám pro sebe odpoví, až si sám bádá. Nebudeme tady říkat závěry, jak my to máme. Myslím, že jste pochopili, jak to máme. My rádi hledáme, rádi pátráme, rádi se díváme do historie, rádi se prostě necháváme vzdělávat. A samozřejmě můžete nám napsat i do komentářů, jako to vidíte vy. Jsme otevřeni jakýkoliv jiný diskuzi. Mm-hmm. A taky jsme rádi za to, že nás podporujete. Jo, ano, taky takhle ke konci, protože na začátku jsme to samozřejmě nezmínili. Děkujeme moc, aby jenom jsme to vysvětlili našim kamarádům. Ano. Anetě a Honzovi, kteří k nám prostě přijeli na návštěvu a my jsme si je takhle trošku jako zneužili pro to, abychom udělali humorný úvod. Takže doufáme, že se vám líbil. Zdravíme moc Anet a Honzu, zlatý lidi. Ano. A děkujeme moc samozřejmě všem, kteří nás podporují, ať na tento účet. Ano. A nebo formou Buy Me Coffee. Buy Me Coffee, kde nám můžete zakoupit virtuální kafe. A všechny informace najdete v popisku tohoto videa, který se nachází dole pod názvem tohoto videa. Tak jo, rozebrali jsme téma, které vlastně to je takový astrologie, takový tvoje téma vlastně, jo. Máš ráda astrologii? No, jako měla, no, než jako měla by se mi jako zkazilo. Než se ti zkazilo, výborně. Samozřejmě, ještě možná jako ty reakce, jaké jsme měli, protože určitě se někdo bude ptát, a co na tohle říká Antonín Baudyš, a co na to říká tenhle. Ano, ano, jo? Ano. Tak my jsme z několika astrologií mluvili. Ano. A ty reakce jsou různé. Někdo řekne jako, já to vím, to je jenom symbolismus prostě. Ano. A mně to funguje. Ano. Někdo řekne, vy se snažíte rozbít astrologii. Ano, což je taky tak, co jsme se taky setkali s takovým jako člověkem, který jako se snažil, jako nám, jako bylo to taky jako velmi jako pravodivné, tak vlastně řekl, že se snažíme jako rozbít jako astrologii a rozbít jako tyhle věci, ať to zboříme prostě pořádně, což samozřejmě tak nemáme. O to my se nesnažíme. O to my se samozřejmě nesnažíme a ani nechceme zbořit jako astrologii, ani nechceme bořit další nějaký věci, jenom pouze se zajímáme fakticky to, jak to je, když na nebi to není a říká se něco jiného na... Říká se něco jiného, než je na nebi. Tak, přesně tak. Tak nás to samozřejmě zajímá a logicky, když to nesedí na nebi, s tím, co se říká, tak vlastně je tam nějaký rozpor a je to prostě koncept. A nechceme rozbíjet astrologii. Je to pouze koncept, kterýmu někdo věří míň, někdo mu nevěří vůbec a někdo mu věří úplně maximálně. No a pak je tady samozřejmě ta třetí skupina a to jsou astrologové, kteří řekli, wow, to je pravda. Ano, a takový taky máme. To chce změnu. Ano. Já musím přehodnotit svoji práci. Ano. A takže... takových lidí my si vážíme, protože se nám líbí, že vlastně jsou schopní do toho s náma jít. Vlastně dál se jakoby v tom... Asi prohloubit. Prohloubit ty znalosti, protože ano. Prostě něco je daného a nějakým způsobem se to vyvíjelo a už se to nevyvíjí. Jo, a o to vlastně jde, jakoby dá se jako v tom vzdělávat, ale vzdělávat neznamená, že to budu číst a tohle, ale poznávat. A to poznávat je to nejdůležitější, co můžeme být. A to poznávat znamená ochutnávat tu přesně tak. Realitu, která je kolem nás a opouštět staré koncepty. A to má za úkol náš nový pořad UPLD. Tak jo, mějte se krásně. A... příště na zbořenou. Čau.